No, takže dobrý den ještě jednou. Překreslil jsem ten váš plánek, co jste mi posílal do designerského programu, ale nesnažil jsem se o nějaký design, ani nevím, co se vám líbí, jenom vím, že jste nechtěl čtvercovou dlažbu, ale takovouhle obdélníkovou. Takže není teďkon, nebo nejdeme o to rozebírat barvy, kuchyň, vybranou a tak dále, ale spíš se na to podívat stavebně, jako jestli je to takhle OK. Z hlediska architektoniky mi to dává smysl, jako takhle otočit ty schody, říznout, zazdít tady ten průchod, protože pak vám tam vznikne velký prostor v té kuchyni na ten jídelní stůl, na tu jídelnu jako celkovou. A fakt se mi to jakoby takhle líbí. To znamená, tady zazdít to dává velký smysl a ten průchod udělat tady v tom. No, co se týče schodů, tak ty budou samozřejmě zazděný, jo? Jenom tady, aby jsme pod ně viděli. Tam je potřeba možná se zamyslet, jestli ty dveře do toho úložního prostoru budou z téhle strany, z toho boku, případně jakoby tady ze předu. Jako obojí je možný, každý má svoje výhody, nevýhody, to si když tak pak povíme. My jsme nakonec vybrali pro ty schody, zase jich je nepřeberné množství, ale systém z itongu, abychom se co nejvíc vyhnuli mokrým procesům, protože z betonu jednak šalování beton, který má v sobě hodně vody, musí se odpařit a to by nám ty sádrokartony nahoře nepoděkovaly, celé by se skroutily ještě víc než jsou a popraskaly by. Navíc vytuhnutí betonu trvá 28 dní a ten itong je pochozí hned. Další výhoda, že je lehkej, takže tady bychom nemuseli dělat žádný nebo respektive kopat do základové desky, rozbouratý a dělat nový základy. Pravda je teda, že nemůže to být žádná příčkovka, tenká desítka, ale opravdu to musí být jakoby nosná zeď, takže to bude zhruba nějakých 20 čísel, počítejte. Takže trošku nám to ubere ty schody jako v tom úložném prostoru. Takže zase máte možnost, ale ty schody se vyrábějí až ve šíři 120, ty schodové stupně, což by bylo někam sem, takže tam bychom mohli potom, zase musíme rozhodnout ty priority, protože jsme teď ve stavbě, můžeme si vybrat, takže zmenší se nám buď jídelna, anebo se nám zmenší úložný prostor. Co se týče té linky, tak zase nehleďte na to, že má málo skříněk, že vám tam nevejde myčka, já jsem ji jenom trošičku roztáhl, ale když na ní kliknu, ona má 310 na šířku, vedle jsem vám dal nějakou ledničku, velkou americkou 91 a furt tam máte v tom rohu ten prostor, jak jste chtěl, nevím, jestli na nějaký úklidový prostředky, zhruba 40 cm, nebo jakoby na cokoliv, takže to tam je zachovaný. No, takže ta linka dobrý, pak si ještě jenom něco řekneme k tomu odpadu. Ale teď jsem si vzpomněl, promiňte, že skáču zábradlí, že jsme vám tam nedali zábradlí, takže tady je potřeba se rozmyslet zase, je jich zase nepřeberné množství, jo? Takže jestli chcete chromový, dřevěný a tak dále, nebo jenom nějaký ocelový lana. A je to spíše z toho důvodu, protože většina těch zábradlí se kotví až na hotový schody, ale je tam pár pak variant zábradlí, který se musí nějak stavebně připravit už při zakládání těch schodů, tak jenom tohle taky zohlednit, že je možná potřeba už si vybrat i to zábradlí teďkon. Potom, co se týče té dlažby, protože když budete brát takovouhle hromadu dlažby, tak v nějakém tom studiu nebo firmě, kde byste to odebíral, tak oni by vám mohli tam vytvořit na počítači kladecí plán a to teďko nejenom kvůli tomu, aby vám tyhle spáry, to takhle ukážu, aby vám tam nevyšly nějaký nesmyslný dořezy, jako třeba 4 mm, no, půl centimetrový, protože to fakt pak vypadá vošklivě. Takže aby se to dalo posunout tak i podle velikosti té dlažby, tak aby to vyšlo v té místnosti hezky a my to podle toho položíme. Případně potom, aby vám lícovalo to se schodama nebo z páry, já nevím, do koupelny. Třeba teď vám zrovna nevycházejí z páry koupelna, chodba, co jsem koukal, ale prostě někomu to nevadí, někoho vůbec to neřeší a tak dále. Jo. Pak je tam
jsou ty dveře, protože vy je máte takto, vám se otvírají dovnitř do té koupelny a už jsem na to upozornil, když jsem tam byl, my ten sprcháč budeme zvětšovat, vlastně budeme ho dělat tady 90x90 a dveře máte 80 a už potom při tom otevření, já to tady ještě musím tady zprůhlednit tu zeď, ať tam něco vidíme. Zkrátka už tam není takového prostoru, to znamená, že když se ty dveře otevřou do kořán, tak už budou bourat, narážet do té sprchové vaničky. Jo. Takže máme možnost ty dveře otočit, tady to bude zazděný, žádný průchod tam nebude, takže ničemu to vadit nebude. Tak taky se nad tím zamyslet, no a to samé i ty druhé dveře, jestli předveřujeme tu vstupní halu, nebo je otočíme do toho obýváku, jako asi takhle by to bylo nejlepší, protože další výhoda, když pak někdo bude sedět v obýváku, přijde nějaká návštěva, tak neuvidí přímo na někoho, kdo si tam hoví na gauči, ale uvidí přímo jakoby na tu kuchyň tím pohledem, což si myslím, že je lepší. No, takže zkrátka jsou to takový detaily, na kterýma je potřeba se trošku zamyslet, než se to bude realizovat. Třeba i tady u té kuchyně, jestli teda fakt bude rohová, abychom ten odpad netáhli 2x nebo 3x ho nepředělávali. Jo, takže zamyslet se. Ale jinak je to jako pěkný, moderní, dává mi to smysl s tím zazděním a tak. Ono stejně, až se to rozbourá, tak vás ještě něco napadne, takže těch předělávání tam bude více. To je klasika.